všechny ruce na hlavu. To je ono. Každý má svý problémy. 15 let působení na scéně české pop music oslavila skupina Maxim Turbulence, jak se patří, mega koncertem v pražské Lucerně. Jak dlouho jste tenhle koncert připravovali? Tak to je asi tak 3měsíční práce. Odříkání, strašná spousta všelijakých informací. A... Počkej, odříkání. Já jsem slyšela, že sportovci nesmí před utkáním souložit. Vy jste se taky odříkali? Ne, to mi pořád. Jako to. Každý den. Každý den si odříkáte? Každý den si odříkáme, ale ne soulož. Hele, kluci. Chtěl dodat, že já jsem si odříkal, protože já jsem si nespomněl vlastně rok, takže s tím souložením je to asi takhle u mě. No. No ne, jako je blbý teda nezeptat se tebe, že jo, to by vypadalo jako, že takový věci vůbec neděláš, že to neznáš, takže co ty a sex teda? Na to rád odpovím nic, na tohle se neodpovídá. 15 let máte za sebou, na co nejraději, anebo vůbec jako na co vzpomínáte? No tak určitě na ten začátek, na ten vývoj skupiny Maxim Turbulence a já teďka považuji tohleto za vrchol Lucernu dvakrát za sebou, ale vrchol dočasný, protože člověk si vždycky ten stupínek zvihne a je to nádherný a věřím tomu, že máme dost nápadů k tomu, aby jsme ten stupínek zvihali vejš a vejš, takže neumíráme, žijeme dál a jednou umřem na tom pódiu, bude to krásný. Co chystáte nového? No tak teďko vlastně jsme vydali desku Anti-Eternal Party No. 1, to je vlastně k 15 letům CDčko největších českých hitů vlastně udělaných v tanečních jakoby verzích a do budoucna zatím ještě teda máme nějaký projekty jako v hlavě, ale to, co budeme realizovat třeba příští rok, to zatím ještě není rozhodnutý. Ty jsi vlastně jakoby nejmladší člen skupiny, protože jsi tady nejkratší dobu. Je nějaký vývoj nebo je nějaký rozdíl mezi tím začátkem a teď? Já když jsem začínal, tak jsem měl 105 kg a teď mám 125. 20 kg, říkám to. Ale vy jste začali hubnout. Tak já se přiznám, že jsem s tím začal něco dělat, protože se ozvalo zdravíčko a musím se pochlubit, už je 17,5 kg dole. Akorát včerejším koncertem, jelikož jsem tady baštil ty skvělý chlebíčky, který tady mají, tak jsem nezhubnul ani deku a to mě štve teda jako. Takže dneska to napravím a žádný chlebíčky nebudou. Další dvakrát tolik, jo. No, ty zhubneš už jenom tou teplotou, protože vidím, že se potíš teda pěkně. No, tak jako na programu se tak, že to dneska zmáknu a myslím, že zítra vypukne a zalehnu, no. Vy jste se nějak domluvili jako skupina, že zhubnete, anebo jak to vzniklo? Ne, my prostě to bylo spontánní, Dan začal hubnout, mě to napadlo taky a Eiffel jediný to bojkotuje. To je takový terorista kapely tohleto. Jak to bylo doopravdy, kyklo byl u doktora a říkal mu, že jestli nezhubne, tak to skončí na vozejku, takže to je taková je pravda. A já kluky doháním zase naopak, já jdu nahoru a oni jdou dolů. A my se někde sejdem. Já bych si strašně přál, aby dneska Lucerna žila tak jako nikdy a doufám, že se nám to podaří a že lidi přijdou a uvidí nádherný show, který opravdu stojí za to, protože jsou i takový jazyci, který tvrdí, že to je nejlepší český show, který zažili. No, já bych si přál, aby jsme měli spoustu nápadů, aby jsme mohli dál bavit lidi, protože to je pro mě hodně motivační v tom, když vidím lidi, kteří chodí a jsou spokojení, tak je to příjemný pocit a doufám, že nám to vydrží ještě hodně dlouho. A já to řeknu úplně jednoduše, za dalších 5 let další Lucerna. Zbohem moje město, vzpomínat budu přesto, jak jsem poznal tvůj smích a tvůj plášť. A jdem všichni!
Děkujeme,